vlastně inkorporovala. To už se tady hodně dlouho nepovedlo, to bylo dneska. Já ti šla hledat na parket a ty... No když on mi utek! Tak jde. Když tancovat. Pojď. Jdem si taky jedli. Natáčet si to. Ale já budu pít, já nemůžu tancovat. Jdeš. No, teď mi to tam milujou. Jo, pozor. Jeho úspěch platí a to se mu nevyplatí. Tamhle, zase někoho obírá. Tamhle s Martinou malou. Tamhle naproti tobě. Velký obětí. Nemusím dát, že tady do mého obličeje. Co to dělá? Tady si námočila ruka, protože ty jedu. Děkujem a zabzučíme si trošku s obrovským krásným tlustoučkým a barevným čmeláčkem. Tak oni jsou hasiči, oni to přežili. Mám prdel? To byl Chceš to má být o prdelku nebo kozy si tak? Čmeláček? Ale říkám, vole, spadlo Mikyho. Tak pojď. Jsi vykloubil rameno nebo co? A tato písnička je pro Nebude vykloubený, ne? Poznat vykloubený rameno. Pro skvělé hasičské družstvo. Dělej tohle. Počkej, za tu ne, ta ho bolí, musíš za tuhle. Cože ho? Bolí, on tak spát. Žiju si jako pohádce, když noci nejdu do práce, Se musí protáhnout. venku se pasou ovce, dělá si každá